100 nových milionářů máme v letošním roce díky Sportce. Vítejte u nejoblíbenější losování. Vítejte u Sportky. No a začneme tradičně, jak jinak než sportem. V Karlovarském kraji se štěstí usmálo při losování olympijského tréninku na základní školu běžecká v Sokolově. Školáci se na příjezd úspěšného sportovce opravdu pečlivě připravovali. Sportovní dopoledne získali na základě aktivní činnosti projektu Saska olympijský víceboj, který má za cíl rozhýbat co nejvíce českých dětí. Za dětmi se jela podívat kolegyně Petra. Olympijské tréninky pokračují i v Karlovarském kraji. Jsme právě na základní škole běžecká v Sokolově, kam za dětmi přijel olympionik a také medailista mistrovství světa v atletice, oštěpař Petr Fridrich. Petře, jak jste si užil dnešní olympijský trénink? Užil jsem si ho moc, děti mě vždycky nabíjejí a vždycky se na ně hrozně těším. Jste spokojený s jejich výkony? Tak výkony tady mám na papíře, ale myslím, že dneska nebyl úplně důležitý. Bylo důležité, že se děti bavili, že spolupracovali trošku jako tým, občas, když jsme to po nich chtěli. Stačí jim trochu poradit a oni se chytnou a vždycky bylo vidět zlepšení a měli z toho sami radost. Saska olympijský víceboj je projekt, který se snaží rozhýbat co nejvíce českých dětí. Jak to ten projekt hodnotíte vy? Já jsem za to určitě rád a moje sestra vlastně pracuje v Klatovech jako učitelka a taky říká, že musí se konečně zapojit, že to je super a myslím, že to je dobrá cesta k tomu, aby se děti zase hýbaly. Jak jste se připravovali a těšili na dnešní olympijský trénink? Těšili jsme se moc, připravovali se děti ve třídách, kreslili obrázky, dokonce jsme i napekli a jinak sportovně se připravujeme průběžně celý rok v hodinách tělesné výchovy při plnění Saska olympijského víceboje. Doporučili byste, aby se i jiné školy zapojily právě do tohoto projektu? Myslím, že doporučujeme a víc škol už se zúčastňuje také olympijského víceboje a děláme s nimi i ten odznak všestrannosti, kde dostávají odznaky na konci školního roku, což je pro něj motivace, když loňský rok měli bronzový, ale to, což mají třeba zlatý nebo i diamantový, tak se snaží ty výkony vylepšovat celý školní rok. Dnešní olympijský trénink mají sokolovští žáci za sebou. Pokud i vy chcete zažít sportovní dopoledne, stačí se přihlásit do projektu Saska olympijský víceboj. Ještě jednou vítejte u poslední říjnové Sportky, dnešní datum 30. října. Teď už čekáme na čísla prvního tahu. 46, 25, 9, 29, 35, 5. A dodatkové číslo je 45. Pojďme se podívat na druhý tah. Spouštíme osudí. 252 milionů 500 tisíc korun. Takový je, dámy a pánové, dnešní super jackpot. No a celé losování samozřejmě kontroluje notář. Hrajeme opravdu o hodně peněz. 48. 17, 18, 35, 20, dále losujeme 37, dodatkové číslo 12. Jak vidíte, vše je také připraveno na šanci, pojďme začít. A v šanci se vyhrává také opravdu hodně peněz. Doufám, že dnes se toho dočkáme. Pojďme se podívat na 6 vylosovaných čísel. Tady jsou 460, 433. Gratulujeme dnešním výhercům a budeme se na vás těšit. Už v pátek čeká nás mimořádná Sportka. Hrajeme o 256 milionů 700 tisíc korun. Je tedy o co hrát. Vsaďte si a přeji vám krásný večer.